dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer. Děkuji všem. Dobrý večer. Děkuji všem. Dobrý večer, dámy a pánové, děkuji. Děkuji učtivě. Tak já teď žiju tou zakázkou za 400 milionů na ty dálniční známky, protože jsem se dočet na Hlídači státu, že vlastně pokud by to také dopadlo, tak budou dražší než ty papírový, který se museli vytisknout, rozvést, prodávat, distribuovat, lepit a tak dále. Doufám, že to tak nedopadne, ale tam je jedna zajímavá věc. Já když jsem se na to koukal 400 milionů, taky mně to přišlo divný, nejsem sice žádný velký odborník, ale na to nemusím být, ale tam jsem se dočet, že to muselo být jako speciální zakázka s utajovanými skutečnostmi, proto na to nebyl konkurs, tak jsem si říkal, jo, tak to bylo nějaký, Bůh ví proč, to jsem nepřemýšlel. Pak jsem se dočet, že šlo o to, že teda to mýto a ty dálniční známky jde o to, aby to nemusela platit rozvědka, bezpečnostní služby, policie a tak dále. Kvůli tomu to bylo tajný, proto to nemuselo jít do výběrového řízení a díky tomu se to pak dá trošku napálit ta cena, takže je to 400 milionů. Ale já jsem přesvědčený, že dokonce, možná v tomhle případě, ne, nerad bych někomu křivdil, i když občas klidně, že jsou lidi, kteří to tam právě schválně dají. Protože potřebují právě říct, tam jsou utajované skutečnosti. Máme 50 aut, který potřebují jezdit, aniž by platili teda to mýto. Teď si vemte, co to stojí ročně, to stojí, já nevím, 2000, tak máme 50 aut, nebo 100 třeba. A my musíme tajit, která auta to jsou, tak proto ten systém bude takhle drahý, aby tam evidoval, který ty auta nemusí platit mýto. Nejlepší, jak utajit auto, je nechat ho platit mýto. A pak jim to vrátit, což se dá docela dobře zjistit z toho systému, pokud je funkční, že se podíváte na ty značky těch jmenovaných aut a stát jim ty peníze zaplatí a je to. Ale myslím si, že to je u nás někdy záměr, dej tam fando ty utajované skutečnosti, tím to dostaneme z výběrového řízení a Lojza bude moct dostat, co bude chtít, my dostaneme svůj kickback a jsme všichni vyhřátí. A k tomu jsem koukal, tam je znalecký posudek, že cena je obvyklá. A já jsem si říkal, je. Z hlediska toho, co platí stát, je to cena obvyklá. To je ten problém. Protože ta cena by měla být tržně patřičná, neobvyklá, co platí stát.